Tradiční svitavský turnaj fotbalových starších elevů, tentokrát tedy chlapců ročníku 2000, se odehrál poslední únorovou sobotu v hale na Střelnici. Interspet Cup 2011 byl poznamenán vlnou chřipky. Některé pozvané kluby svou účast odvolali, nevyšel ani plán pořadatelů sestavit pro turnaj ještě navíc tým výběru svitavského okresu. Domácí patřili sice v turnaji mezi favority, ale jak známo, fotbalové štěstí může být vrtkavé. V systému každý s každým se proti svitavským a proti sobě navzájem postavili ještě týmy z Boskovic, České Třebové, Frýdku Místku, Líšně, Pardubic a z Vysokého Mýta. Interspet Cup je každoročně posledním turnajem zimní halové sezóny. Začínají se kluci pěkně zvedat a začínají prostě poslouchat to, co jim do nich vkládáme a doufáme, že v nich vyrostou svitavský naděje. No. Umístění v tabulce? Umístění v tabulce jsme, myslím, po podzimu na čtvrtém místě. Domácí Svitavy, hrající v modrožlutých dresech, nejdříve čtyřikrát vyhráli a pak v tomto pátém zápasu narazili na Frýdek Místek, se kterým bohužel v boji o první místo neobstáli. Začali jsme dobře, během dvou minut jsme měli dvě šance. Bohužel balony byly centrovaný od pomezní čády před bránku, bohužel nenašli adresáta, takže měli jsme dvě jasné šance, nedali jsme a soupeř nás přehrával celý zápas. Ten Frýdek Místek je opravdu na turnaj nejlepší, všem dával 6-8 gólů, takže my jsme dostali třetí gól 5 vteřin před koncem, když jsme tu sestavu trošku prostřídali a jinak to bylo v podstatě, trošku nás přehrávali, ale asi jsme s ním odehráli nejvědomější partii ze všech týmů, co tady byli. Končící 14. minutě, Frýdek Místek zvyšuje na 2-0. Stříbrná medaile je ale pořád pěkným výsledkem. A jaké cíle mají trenéři pro své svěřence na jarní část soutěže? Chtěli bychom být na prvním místě, že jo, v tom krajském přeboru. V kvalifikaci bychom se chtěli kvalifikovat na finále toho krajského přeboru. No a vlastně jsme tam po třetí, já se říct klukama naposledy, takže bychom ho chtěli vyhrát. Ve svitavské tělovýchovné jednotě se nyní mluví také o vytvoření tréninkového střediska, do kterého by se vybírali ti nejlepší z okolních klubů, včetně Litomyšle, Poličky a Moravské Třebové, a postavil se tým schopný uspět i v divizi. Potkají SK Líšeň a akce Boskovice.